Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak si můžete ušít takovouhle tašku. Je tady takováhle folie nebo takovýhle igelit tlustý. A je to tedy taška, která se hodí na plavání. A ta taška je se zipem. A tady je ještě ta kapsička taky se zipem. A je to tedy trošku komplikovanější, ale já myslím, že to je opravdu hodně praktický nápad a namísto toho, aby měl člověk velikánskou tašku na plavání, tak má takovouhle mini tašku nebo mini taštičku a budeme tedy potřebovat trošku toho víc. Mám tady naše špendlíky, nůžky, dva zipy, je to tedy normální, obyčejný zip, ten musí být, tak já to mám 30 cm, musí to být tedy tak dlouhé, jak by měla být ta taška, to si můžete vlastně rozhodnout sami, ale jak říkám, mám tady 30 a to budu potřebovat dvakrát, tedy jednou, kam přijdou ty věci z plavání, nebo ta folie, a nebo ten povoskovaný papír, potom budu potřebovat látku na vyplnění a látku na lícovou stranu. Tak a to, ten střih je trošku komplikovanější a ta velká taška nebo ta venkovní je 2x30x25, tam budu potřebovat tedy dva kousky látky, které jsou 30x25 cm. Tak tohle je tedy 25 je ta výška a 30 je ta šířka té tašky. To si taky můžete rozhodnout sami, to už vlastně vidíte zhruba, jak ta taška bude velká. Tady bude tady ten proužek, ten mám 30x10 a to vlastně bude na tu extra taštičku, která bude s tím igelitem. Taky budeme potřebovat tuhle folii nebo tu povoskovanou látku, jak jsem říkala, to je taky 30x20 a taky dva kousky. A já jsem tedy zatím tu látku odložila a teď začneme tedy tím zipem a tím igelitem. Tak to takhle dám. Tahle folie vlastně nemá. Je jedno, na jakou stranu tu položíte. Není to jako rub a líc látky. Takže je vlastně jedno, na které straně bude položené. Každopádně přiložím tedy ten zip. A ty zoubky by měly být přesně na konci toho igelitu. Tak a tady to budu muset připevnit. Já bych nepoužila žádné špendlíky, ale raději kolíčky, jinak tu folii vlastně poškodíte. Jak vidíte, tady už jsem to prošila. Jak vidíte, tady už je to prošité podobnou nití, jako je ten zip a tenhle druhý igelit bude ne takhle, ale ten vlastně udělám tady, protože to vlastně bude jenom taková kapsička. Je to tedy jiný způsob našívání zipu, než je člověk zvyklý. Takže tady ta zadní strana toho zipu je položený na té folii. Tak a teď to zase připevnit dohromady, buď tedy špendlíky, které bych nedoporučovala, anebo
kolíčky. Tak, a tady to taky budu muset prošít. Tak, a teď to mám tedy celé. Prošité, mělo by to vypadat zhruba takhle, že ty folie leží na sobě. Dá se samozřejmě otevřít a je to, naše první kapsička je už skoro tedy hotová. Tak a teď tady nahoru musím přišít tenhle proužek a teď zase líc na líc. To tedy bude tak normálně, jak se přišívá zip a prošiju to tady, nebo tady musím to nejprve přišpendlit nebo přikolíčkovat a potom se to takhle otočí a bude to tedy vypadat takhle, tak jak to chci mít. Připevněné. Tady mám tedy tu přední tašku, nebo tu přípravu té přední tašky hotovou. Samozřejmě, že se to dá rozepnout, ten zip. Tady tedy budou potom ty mokré věci z plavání, jako plavky, nebo mýdlo, nebo cokoliv. A teď už budeme přišívat tu tašku, tak položím to tady, já jsem to schválně ustříhla tak, aby to vlastně ty barvy pokračovaly na sebe. Já to takhle položím na tu látku, obě ty folie vlastně leží na té látce a ty strany by měly být na stranách a jestli máte tedy ty kolíčky na látku, tak je to lepší než tyhle jehly, protože ty tam opravdu nechávají malé dírky. Tak a než to celé prošijete, tohle taky budete muset ještě prošít, ale nejprve vlastně tenhle proužek je vlastně trošku víc přistřižený, ale teď vidíte, že tady mám tohle vlastně navíc a tady to tedy můžu zastřihnout, aby to bylo stejně velké obě ty strany. Tak a jak vidíte, tady je to opravdu napevno a tady je tedy ta taštička, jak vidíte, tady to můžete zkontrolovat, že máte obě ty folie prošité, jinak by tady byla vlastně cítit ta látka, ale tedy ta přední nepromoková taštička je hotová. A teď to takhle otočím, tak tohle ještě můžu odstříhnout a vlastně nepotřebuju jenom obě ty látky, někdy to bylo moc tlusté.
tohle tedy, jak říkám, můžu odstřihnout. Tak. A tohle je tedy ta přední strana té tašky a budeme tedy potřebovat ještě tu zadní část. Tak, tady je tedy moje zadní strana a to tady samozřejmě bude potom přišité. A můžeme se tedy podívat, jestli to opravdu je stejně velké, nebo jestli někde něco přebývá. Tak, a co budeme potřebovat jako další, je ten zip té hlavní tašky nebo té hlavní přihrádky. Tak zip tady takhle přiložím tedy líc na líc. Tak a buď to tady prošiju celé a nebo to potom udělám s tou vycpávkou. A já to tady udělám rovnou s tou vycpávkou, ale jestli ještě nemáte tolik zkušeností s přišíváním zipu, tak to udělejte tedy až jako další. Tak a tady ještě přiložím tedy tuhle látku a taky tou pěknou stranou dolů. Takže tady je tedy tou lícovou stranou je zip dolů a lícovou stranou je i tahle látka. A já to tady tedy připevním nebo přišpendlím, aby se mi to tady už nemohlo posunovat a celé to prošiju. Jestli vám to jde moc rychle, tak můžete nejdřív přišít ten zip a potom extra tuhle látku k tomu. Tak a tady se dá takhle přeložit a takhle to tady bude vypadat zvenku. A jak vidíte, tahle přední strana už má tedy zip a teď tady přiložím tu venkovní látku, rubovou stranu nahoru. To můžu vlastně otočit. Tak. A na tuhle stranu taky přijde samozřejmě ta vycpávka. Jak říkám, můžete to udělat i jeden krok za druhým. Takhle to jde, ale každopádně rychle. A já jsem to předtím neřekla. Je to vždycky trošku těžší přešívat tam, kde je vlastně ta tlustá část toho zipu. A můžete to teda posunout tam, kde už se to prošili. Potom to jde tedy jednodušeji. Tak a já tady ještě položím tu látku na vycpání nebo na tu vnitřní kapsu. Tak a zase to prošiju v jednom kroku, ale měli byste koukat na to, aby opravdu tady se nepošouplo, mělo by to všechno ležet na sobě. Vidíte, jak je to celé prošité a teď takhle vyzkouším, jestli to funguje s tím zipem. Tak a teď musíme tedy ještě sešít ty strany a tu spodní část.
Tak, musím si to takhle položit ty, tu vnitřní kapsu a tu vnější. Tak a mělo by to tady být ten zip takhle u sebe. Tak, ten takhle musím nastavit a tady si to takhle našpendlím a to takhle celé prošiju. To samozřejmě taky tady. A tady si to taky dejte pozor na to, jak to na sobě leží s tím zipem. Mělo by to takhle být na dolu a můžete pokračovat potom tady dál prošívat, anebo přestanete tady a začnete prošívat tu vnitřní kapsu. Tak a tady byste měli někde nechat vlastně takový malý otvor, kterým se bude dát protáhnout ta taška a dejte si taky pozor na ten zip. Tak a tudy teď protáhnu tu vlastně celou tašku a musíte dávat pozor, abyste to nikde nepotrhali, ten stěh, tak takhle opatrně a já jsem to teď tady ještě uzavřela. Můžete to udělat buď na šicím stroji, anebo v ruce a tímhle je tedy ta naše taška hotová. Tady se dá dát ten šampon, který je mokrý a potom plavání ty mokré plavky nebo dokonce i ručník a tady se dají dát ty věci na převlečení nebo cokoliv vlastně, co by se nemělo namočit. A já myslím, že tahle taška je tedy hrozně praktická a nemusí mít člověk prostě obří batoh nebo extra igelitku, ale jde to takhle snadno a je to maličké, vejde se tam všechno, co člověk potřebuje. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že si třeba zkusíte tuhle taštičku udělat. Pište do komentářů, jak se vám to povedlo, anebo i nějaké nápady, co bychom si měli ukázat nebo ušít příště. Já se budu na vaše komentáře těšit a taky na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.